Karlička. A co děláš ráda? Zpívám. Zpíváš. A co umíš dobře? Ještě přijdu. Co umíš dobře? Co děláš dobře? Tancuji. To je krásný. A co se ti líbí na tomhle táboře? Strejda Jura. Strejda Jura. No tak to je krásný. A přijedeš příští rok zase? Jo. Jo, tak se těšíme. Zamáváš mi? Jo. Tak mi zamávej.